Pues no digamos aquí gran bajo. Sebe tam pak sednou Mečpartu, která může rozbít. Tu já se všichni díry se bránil. Jo, víte, co uděláme? Insumon a golemy. Počkejte, vlezeme si do nich a pošleme to tam jak trojský prasata. Ale myslím, že by na to přišli. Přišli by na to čučeli jak zjarat, aby jsme vyskákali. Tam moje parta tam zůstává. Ty Luci dopředu. Luci dopředu. Luci dopředu. Proběhnu tam. Jo. Máme pata rovněž, marně. Dopa. Spoilery kliků. A jasně někdo. Máš rád. Jsi dobrá rovněž. Spoilinka mezi ráma. Jo, oni jsou tady. Nafrasujte to. Kam teďko? Doprava, doleva, až jsem... Sorry! Doprava. Jo. Zoršek. Bacha, stoj tady ještě. Zabít jedna, no. Vyšopere, Sanguard, Ješ, Borary a... Já chci Master. No, je fajn, že chcete resy, já nemám nabitý, mám debuffy. Chci na tvojem dálku. Jo, to je pravda. To je jedno, aspoň dobrý, víme o tom. Takže až se pojedeme, tak musíme jít na druhou. Jdou. Tam ten. Čovko paráda. Kuto, jdou. Čovko má to, jo. Pojďte do ní. Čekat. A teď, pojďme do ní. Tady jsou v pohybu. Ty jsem těšel resnout. Teď čekejte na hrdu, teď nechodí do... Map tu noviny. Dobrý, my se musíme podívat tady na mé resty, jo? Restujte. A paní Gore. Do ní. Jsem bez mami. Pojďme, tady je nechte. Máte. Mě do kopce nahoru, pojďte furt víc vlevo. Pojďte se ku hradu, tam je to zvrch. Ten nábyt a medu zjedem. Půjde si spojit. Kdo patrán? Jedna, dá debasy. A ty. Vega byl malo na mě a vás u toho. Harapes den si nemáme zde. Aha. Ale já do mě taky nemusím, my jsme na lidi. Rdéčko. Třeba to v lajku. Dobro, ty se líšte. Zvartíčky byl vám zezadu bacha, jo? To vůbec nevím. Pozor, ne nám do healer. Hrad Angel Gabriela, hej.
tým bez many jako máme výhodu. Já jsem total bez many. Nigga Drake podněš. Drake pokud je pobyt. Je to vlastně, já už jsem bez many podpravil. Jaké nebudou mít chvíle, To je kurz. Hned lovnu, jo, mě to spadlo. Krávo. Dobrý fight, jo.